ale si sedne a tím otevřeme diskuzi. To já jsem přišel s tam nebýváme se. Tak, diskuze otevřeme. Já bych měl otázku, prosím tě, ty jsi tam zmiňoval v podstatě některé věci, jak jsi na emoce. Zmiňoval jsi hlas, zmiňoval jsi tělo, zmiňoval jsi tvář a srovnával jsi tělo s tváří. Jak je to hlas kontra tvář? Jako, co je takové jako lépe vnímatelné, jestli to někdo srovnával? Jo, tak jakoby... Musím říct, že nejsem si úplně jist, jak je to u člověka, já samozřejmě nejsem tohle, ale možná, že by Honza věděl lepší, ale myslím si, že u člověka jako ta tvář a ten postoj bude jakoby rychlejší, než jako okamžitě, záleží asi na tom typu hlasu, že když bude někdo ječet bolestí, tak to asi zjistíte hned, ale jinak ta tonalita toho hlasu je jakoby pod tím, co verbálně sdělujete pořád a tam asi ten kontinuální vliv zase může být pak jako třeba silnější než tý tváře, ale nevím, Honzo, jestli víš přesně. A jinak samozřejmě u jiných zvířat evidentně si myslím, že třeba u těch prasat bude naopak ta jako zvuková signalizace mnohem silnější z toho důvodu, že jsou to jako velmi v tomhle smyslu povídavá zvířata, který navíc přirozeně se pohybovali v prostředí, kde na sebe tak snadno jakoby neviděli a tak. Jo, takže ten hlas tam bude. Jestli tam třeba bude ta tvář, to nevím, tam z té tváře mě napadá, už se na to chystám nějakou dobu, jakou roli tam hraje otevření očí a myslím si, že to tam bude hrát roli. Mám nějaký indikace, že třeba věci, které si jinak už rozeznává, jakoby hra a boj opravdovský, nebo tak by se mohly lišit podle toho, jak moc je otevřený oko. Protože ty oči třeba otevřený oči, třeba u krav je prokázaný, že to tam hraje roli, ta tvář. Jo? Tam je takový pokus zase zlomyslný, že ty krávy dávali nažrat, nebo krávám dávali nažrat ze žlabu a sledovali, jak moc je vidět bělma v tom oku. Že? A ta kráva vždycky chvíli čekala a pak šla k tomu žlabu. A když čekala, tak měla vidět určitou část toho bělma. Když přišla k tomu žlabu, byla tam žrádlo, jak očekávala a nažrala ho, tak se jí jako bělmo krásně jakoby zmenšilo. A když tam zlomyslně dali plexisklo, takže tam přišla, nemohla se vnout, tak se prostě bělmo jako velikým způsobem roztáhlo. A tohle se ukázalo i v jiných situacích, že skutečně to procento bělma toho, který ta kráva je minimálně v té dimenzi, jakoby spokojenost tím, co bylo očekávané a frustrace třeba nějakým způsobem funguje. Že myslím si, že to u každého druhu bude různý a nedá se to jako nějakým způsobem říct obecně a jak říkám, jako člověka to opravdu jako vlastně si netroufám úplně přesně říct. No. Tak má učitelnost emocí jde daleko za hranice obrat lovců, že vezměme si, když jsme se oddělili od sociálních hymenopter a přitom u těch včel nebo čmeláků přesně odhadneme, jak jsou vyladěn, čmelák se takhle popiluje, tak si spokojeně průčí, když vezmeme někou pinzetu, uchopíme ho, změní se to v takový jaksi zlobně bolestný jak, že ho pustíme opět přijde do tóně, že odkryjeme úlek, tak začnou najednou vzučet vyloženě teda zlobní a agresivní a my to poznáme, aniž bychom se do toho museli vcítit. Zatímco třeba že von Frisch a jeho dekodování včelých tanců bylo strašlivě prácný, že na to my nemáme jaksi emoční rastry k tomuto číst. Ale... No to je taky jenom poznámka, to je velmi zajímavá diskuze, která je úplně, myslím, taky zase v úplných počátcích, co já vím, v té komunikaci u zvířat, kolik jakoby z té komunikace je opravdu emočních, to znamená nějakým způsobem jakoby dost jedna ku jedný vyjadřuje jakoby vnitřní stav toho zvířete a kolik je nějakým způsobem jako informační, který právě jakoby odpojeno od toho vnitřního stavu nějakým způsobem. A pak tam samozřejmě funguje to, co jakoby z toho světa vidíme my a co vidíte zvířata, že jo. I u lidí je většina komunikace emoční a to se, jako, se obvykle podceňuje, kdyby se mělo mluvit, když se chce přinést nějaká informace, když se většinou času mlčel. Já i chtěl navazit na to, co jsi říkal právě o tom propojení toho vnitřního stavu a té vydávání vlastně zpátky toho Ekmana. Totiž já mám dlouhodobý problém právě s tím ekmanovským přístupem, který je, pochází z toho vlastně darwinovského no. Výrazy emocí. Jo, jo. A to je úplně začátek. Jo, já vím. Že totiž oni to výrazy emocí velmi často nemusí a konec konců ekman, na čem to tohle postavilo, tak není, protože to jsou herci. Jo. Ty lidi z pochyby neprožívali to, co možná
Čili ta možná rozpojenost tohohle toho, konec konců na to jsou jako i celý ten obor herectví, zároveň je to, že my to i rozlišujeme, no, falešný úsměv, nebo tak já nevím, jak je to vůbec úsměv, ale minimálně u lidí ta spojenost není takhle jako jednoduchá. No, tak to asi, já k tomu opravdu jako, já vlastně, že jo, tu první část přednášky je věc, kterou já mám nějakým způsobem seštudovaný z té recenzní literatury, protože jsem chtěl jakoby mít základ nějaký na ty zvířata, co se ví, jo. Čili určitě prostě v tom nejsem nějakým způsobem jakoby křížem krážem provzdělaný, tak nevím, jestli ti jsem schopný jako odpovědět. Je pravda, že většina těch článků, který člověk chce, včetně třeba toho těch postojů a těch těla, tak když se dělají ty podněty, tak se to dělají herci, anebo i laici, kterým se řekne, že by to měl dělat. Což skutečně nějakým způsobem jakoby může být nějaký problém. Jo. A s tím jakoby rozeznáváním tý, jako třeba toho úsměvu, že jo, opravdovský a neopravdovský, o kterém se snad říká, že prostě ty ústa uděláš snadno, ale to v okolí těch očí, jakoby člověk, když předstírá ten úsměv, tak tam to jakoby jde mnohem hůř nahrát. A nevím, do jaké míry teda to, jak snadno to lidé jako rozeznají nebo ne, jak snadno se to rozezná. Já si myslím, že ten přístup pravý a falešný je podivný od začátku. Jo. Jo, že ty výrazy jsou výrazy komunikační. A můžou, ale nemusí být nutně spojený s vnitřním vyladěním toho jedince. Na druhou stranu je skutečně evidentní, podle mě, mého teda čtení skutečnosti je toho, že v řadě případů ty výrazy se tam prostě dostávají, aniž ten člověk si je toho opravdu vědomý, je člověk ten sám překvapený, nebo dokonce ani u ostatních lidí si to člověk neuvědomí a je vlastně překvapený nebo potěšený, aha, tak ono to takhle vlastně, a jako dojde mu to, jo? Čili evidentně to jako není vždycky naopak tak, že by se jako něco chtělo sdělit, a nebylo to, jo? Že s tou emocí, tak to jsou takové ty věci, jako ty empatické, které opravdu prostě na takovýhle jako rodinný oslavě toho můžeš natočit jakoby milion. Jo? Takže to jako někde tam nějaká jako spojitost by, ale je to principálně, jak jsem říkal, u těch zvířat je to zajímavá otázka, protože do dneška jako jsou autoři, kteří tvrdí nějakých review, že jako ta vazba obecně je velmi silná, že to, co vidíme v komunikaci u zvířat, je nějakým způsobem, ne 100% jednak u jedný, ale velmi nějakým způsobem jakoby vázáno na to prožívání a říkají, že to má nějaký dobrý důvod, že pak to jako celý dobře funguje, ta kognice a takovýhle věci, že jo. Jsou jiní lidi, kteří mají úplně opačný přístup k té komunikaci, kteří říkají, že je to celý vlastně potenciálně manipulace nebo naopak odposlouchání tak, a že nikdy nemůžeš věřit tomu, co dělá ten druhý, protože jediným účelem je tě nějakým způsobem zmanipulovat do druhého. Čili vlastně by tam žádná informace jako rozumná v tom v extrému jako být neměla. A teprv jako zase, podle mého zase, teprv jako práce z posledních jako třeba 3 let se zaměřují na to, že aspoň teoreticky se snaží jako uvážit, jak tyhle ty dva pohledy jako jdou dohromady, protože zatím se tak jako potírali, říkali, no oni tenkrát prostě vzali toho Shannona a to prostě je úplná mílka, protože dneska víme, že prostě jako zvířata se podvádějí a tak tohle musíme úplně jako zahodit, protože to je převzatá špatná, která nás vede úplně špatným směrem to pojetí ty informace a přenosu. A to je zase jenom taková zkratkovitá reakce, která ukáže svaly toho druhého přístupu a ten druhý prostě jakoby pošpiní nebo aspoň minimálně jako ignoruje to, co v něm jako opravdovskýho jako je. Jo. Takže v tomhle a další věc, která jako je velmi zajímavá, že si myslím, že když se pak jde na tu úrovni těch skupin, jak ty zvířata teda přenášejí ty navzájem ty emoce nebo něco takového, tak tam je velmi zajímavý, že strukturně se to dostává na úrovně studia toho skupinového chování, právě ty synchronizace přenosu jako nějakých vln informace a takovýhle věci, že jo. A tam je, co já jsem si stihnul všimnout, jako ohromně živý a rozsáhlý a velmi dobře propracovaný jakoby matematický obor, který tohle z toho studuje, ale většinou na úrovni jako elementárních částic a takovéhle věcí. Ale oni explicitně i říkají, že vlastně proto zahlídli, to může fungovat jako na zvířatama mezi jako jejich komunikací a nebo něco takového. A teď se to začíná nějakým způsobem dávat dohromady, protože samozřejmě ten matematický aparát je úplně strašidelný pro biologa. Takže musí být nějaký odhodlání jako bez, a tam by se mohlo jako něco ukázat. Za jakých okolností je dobrý, že to zvíře jako opravdu dává najevo to, co si myslí.
Ono totiž k tomu jakoby může být nějaká vzájemnost, protože to, co já si myslím o tom stavu jako svým, nemusí být úplně dobrý a můžu se dozvědět něco podstatného od toho druhého, ale tohle může nějakým způsobem jako fungovat, jenom když je to nějaký férový, mluvme teda jako, jo, takže tam, jo, čili v tomhle smyslu jenom máš úplně pravdu, ale já nevím vůbec, kde ta pravda je, ale myslím si, že oba ty pohledy dohromady jsou strašně zajímavý. Možná některým lidem bude docela problémy, protože se schopnost kontrolovat své vnitřní stavy je velmi omezená. To s tím naprosto jako souhlasím, že tomu je třeba, jakoby, a to všichni víme, jako vlastně věnovat, má-li člověk zkoumat jako zásadní pozornost, jakýho řádu, nebo ne jakýho řádu, jakýho charakteru ty rozdíly faktický, které tady jsou mezi třeba člověkem a i těma jinýma lidoopama jsou, že jo? Protože teď ještě dobíhá taková ta vlna toho kivadla, kde dřív prostě byl ten člověk někde vrchol daleko a teď se zase říká, že je to vlastně jeden z primátů a tak jako se vlastně přehlíží, nebo spíš se bagatelizuje i z trošku z politických důvodů a tak, když jako se tvrdí někde tady je nějaký zásadní rozdíl, no ale fakticky prostě i z hlediska toho, jaký to má účinek na biosféru a tak, jak jsme, tak tam někde nějaký rozdíly jsou a pravděpodobně se dobíráme k tomu, že jsou hodně právě na té komunikační úrovni. Že? K tomu, jak vlastně tato naše gesto, které my uděláme, je falešné nebo ne, tak jako způsobuje ty naše skutečné emoce. Tak na to je taková jako hrozně zajímavá práce, hrozně důležitá jako performance theory od Erika Schifflina, který sledoval takový politický rituál domorodců na Nových Vínej. A on studoval právě jako rituál, který se mnohem vypísal, potom psal, a to je, že oni tam jako nastoupí, občas je to ročně, se to děje nějaký tanečníci a teď tam se snaží dojat své spoluobčany zpěvy o svých krásách své vlastní krajiny a potom jak tam body z očí pod krajiny, jako skalina, je to tam všechno krásný. A oni se snaží dojat do té míry, jako nejprve se musí dojat sami sebe, jsou slova těch písní, jo, a teda nic vlastně, jo, pak je ta emoce jejich samotný a ta musí být tak skutečná, až ty musí začnou natolik plakat, aby to zastavili, tak prostě začnou na ní páchat nějaký násilí a celý to jako propukne nějaký jako prostě šílený kateva. No a zajímavé na tom je to, že vlastně, protože mluvím ty práci, že vlastně od té doby vlastně začala ta performance, škola zkoumat ty politické rituály jako něco, kde se skutečně moce tvoří ty politické, jo? Kde jako lidi přijdou na to náměstí a na to začátku je vlastně úplně nic a nějaká, já nevím, slova nějakého básníka nebo nějaká politická hra, jako, jo? A s ní se opravdu udělají ty emoce těch herců a z těch emocí těch herců se udělá nějaká kolektivní emoce, která potom jako se taví jakoby v tu novou sociální realitu. Jo. A vlastně z tohohle se stala vlastně jedna z dneska nejvědějších škol vlastně výkladu rituálu, nejvědějící politické. No, tak ta analogie je určitě zajímavá. Ale jako to, co říkáte, rezonuje s tím, co člověk zná i z těch politických životů, všech těch oranžových revolucí a takovýhle tam ty emoce, jako určitě půjde hodně, že jo. A nevím, no, evoluční psychologové by asi něco řekli v tom, jako jak moc, že jo, to původně třeba bylo jakoby vyadaptovaný na nějaký malý skupiny a teď to možná funguje jinak, jakoby v těch velkých a z toho něco odvodit. Určitě je to zajímavé, jakoby, ale co si myslím, že by bylo opravdu pak zajímavý, že jo, nejen to zase zkoumat na týden z nějaký makrovelký úrovni a zkusit se opravdu podívat na to, co se jako s těma lidma na tom náměstí, náměstí děje, jako fakticky, jo, kam koukají, jak se to mění a tak. Nebo dokonce jsou, ne, to tam mluví metafora, ale přímo mluví o tom, že někdo rozdával drogy, jo, a jsou takový fámy o tom, že všichni pasují. Jo, jo, jo,
takže to má i tuhle sociální. Ne, tak jako na tom něco bude, že jo, jako jedna laboratoř, která se tímhle dost zabývá, je Barry Sprite v Utrechtu, který dělá právě jako hru u potkanů především a u jiných druhů a velmi se zajímá tím, jaký mechanismy jakoby odměny tam fungují. A zároveň dělají nějaké jako adiktivní věci a takové věci a snaží se teda ukázat, nebo jeví se jim, že ty mechanismy toho, jakoby, toho wanting, toho znamená, že něco chci a toho liking, že se mi to pak líbí, jsou vlastně, že tam mají nějaký společný pak modul, kterým to probíhá ta odměna, třeba právě u hry a u nějakých jiných typů jako věcí, které ty zvířata jakoby, po nich jdou, což, takže pak by to nebylo vyloučené, že skutečně jakoby, nějaká tato emoce tam, tenhle mechanismus by mohla být, ale já nejsem vůbec neurofyziolog, nevím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli nevíte, že se zkoumá i takové jako omezení toho té nakažlivosti emocí. Mm-hmm. A to totiž to, že jako často ta pozitivní signalizace je spojená jako takhle negativní signalizace, že je spojená s pozitivní percepcí. Totiž něco jako škodolivost, že jo? Jo. Že to je jako docela rozšířený a... Jo, jo. Ne, tak jasně, to je ten problém Schadenfreude, který se jako traktuje, ale je to zajímavý, protože skutečně třeba, jako co se týče těch zrcadlových neuronů, já do té neurofyziologie doopravdy nevidím, ale je to vývoj posledních v podstatě 5 let nebo něčeho takového. Je tam jedna zajímavá práce, která se snaží doložit, že ty zrcadlové neurony jakoby právě skutečně vznikají z velké části učením. Jo? Že za začátku jsou tam jakoby nějaký velmi slabý vazby skoro mezi všema těma centrama nebo tak jako motorickýma a senzorickýma. A když často prostě společně probíhá ta akce zároveň s tím, že to vidím nebo vnímám, tak se to posiluje, až se to vytvoří. A oni tvrdí, že tam právě, ale zrovna tak, můžou vzniknout právě jakoby opačné věci. Jo? To znamená, že vnímání nějaký akce je spojený s celá opačnou akcí, kterou já bych měl dělat, normálně dělám. A oni tvrdí, že je to empirická otázka, jestli to tam je třeba zrovna tak silný nebo ne. Což je docela dobře možný. Jo? Čili je možný, že jakoby ty zrcadlové neurony, které způsobí to specifické, to znamená to sladění těch emocí, ty též emoce, můžou být jenom jedna třída něčeho, co se tam děje na obecnější úrovni a jindy funguje přesně tohle, že jako vnímání něčeho automaticky ve mně vybudí nějakou akci, která je úplně jiná. To je možný. Darwinovské interpretace k tomu vlastně. Prosím? Darwinovskou interpretaci k tomu vlastně nikdo nevymyslel, že to vypadá tak. Jako k čemu k té pozitivní, k tomu k té nakažlivosti těch emocí? No, protože já tam z toho skupinového hlediska, že když se mluví takhle o té nakažlivosti emocí, tak většinou to Darwinovsky asi vysvětluje tak, že je to dobrý pro tu skupinu. No ne, ale jakmile žiju ve skupině, tak je to dobrý taky pro mě. Že? To bychom teď zabředli do složitých jakoby debat, jak to teda brát z hlediska toho jediného skupinový. Já si myslím, že tohle už je trošku opravdu jakoby překonaný, že trošku je to jenom matematické převrácení jednoho a totéž. Jo? Ale jsou prostě situace, kdy mě se vyplatí v tomto smyslu být synchronizován nebo v tomto smyslu spolupracovat s tou skupinou oproti realistickým alternativám, který já tam mám. Jo? A to prostě jako může být s tím, no tak vezměte si, že jo, když se všichni bojejí a uletějí a já tam zůstanu zdrčet, tak koho asi se zobne, že jo? I když bych normálně se schoval a tak dále. Jo? Těhle situací je celá řada a může to být i tak, že skutečně jakoby objektivně pro mě, kdyby byla možná nějaká jiná, možná taky lepší, a za daných situací je už pro mě z těch daných jakoby špatných možností nejlepší to se tam přeprojet. A dá se myslím ukázat, že je ohromná spousta situací, kdy tohle to funguje. Jo? A je zajímavý, já si myslím, že tady se začne používat ten aparát a ty výsledky, které jsou v jiných oborech toho skupinových chování, které se týkají především časové synchronizace a především a ne emocí, to znamená, kdy odněkať odletět nebo něco takového, a prostorový. To znamená, kam se vydat, když někdo chce jít sem a já chci trošku tam, nebo někdo chce jít zpátky a tak, a zároveň jako je prospěch z toho udržet tu skupinu pohromadě a vždycky je tam nějaký kompromis. Je dobře, když budu s nima. A zároveň jako musím přizpůsobit svou preferenci, která nikdy není mezi těma zvířatama stejná. A na tohle stou dneska existují jako desítky článků a ukazují, že v řadě případů to funguje, že je nejlepší jakoby se přizpůsobit a dokonce nějakým demokratickým způsobem jakéhosi hlasování. Když nějaký kvórum těch zvířat se rozhodne pro něco, tak už prostě jako jdou všichni. A to se dá jako ukázat a empiricky studovat. Já jsem to studoval teď na dvoře Filozofické fakulty se studentama psychologie, kdy jsem dal nějaký, a funguje to docela hezky, když jim dáte nějaký jednoduchý instrukce, jenom oni běhají a co se tam skládá na tom dvoře z toho skupinového chování. Takže.
Takže, ale ty emoce doposavat jako k tomuhle tomu úplně jako nedošly, i když vím, že jsou nějaký práce o tom, jak jako se šíří optimismus a pesimismus a že to může mít nějaký zpětní vazby a tak, a je to celkem na snadě, že se tímhle směrem půjde. A tam pak samozřejmě v tomto smyslu jako obecně darwinisticky je to vlastně vždycky jakoby podložený, že se jako zkoumá, kolik nějakého benefitu, ať už počítaného teda v reprodukci, ale většinou něčem jako jednodušším, bližším, to tomu jedinci dá. Jo, některé ty práce zkoumá jenom ty mechanismy, některé jakoby jenom ten prospěch, a je řada prací, která zkoumá jako obojí, že se dívá na možné varianty těch psychologických mechanismů, třeba v tom následování druhého, a pak počítá, která z nich jakoby přinese nějaký větší prospěch přes nějaký předpoklady, který tam máte. No, empatie s tím kastrálním psaletem, Marku, to je jistě věc, která funguje, tohleto na málo tom zanechá emoci pozitivní. Když jsem přišel do Vídně, tak zrovna promítali v místním kině Pasolínyho 120 dní Sodomy a film běžel rok a půl každý den před plným sálem. A jsem jako čtvrtině znechucen odešel. Teď je zase jako druhý konec, konec toho, kde se jaksi berou statistické emoce a do jaké míry jsou vlastně součástí běžné lidské výbavy nebo nejsou. To je poměrně jako neradostná sebereflexe, ale je otázka... To je pravda, no. Jak moc... Těžko mě napadá nějaké jako darwinovské řešení. Nevím, o tom jsem moc nepřemýšlel. Je fakt, že v současné době u nás je to většinou, naší civilizaci snad většinou, je to teďka na úrovni jakési hry, jakoby, že jo, je to jakoby na plátně a tak, ale není daleko geograficky časově tak, že to nebejvalo, že to bylo realistické, takže to jako máš pravdu, jde o to otázka, do jaké míry je to nějaký, jakoby právě ta skupina oproti nějakému, jakoby vlastně nepříteli, nebo to jistě v té lidské psychice je silný to vymezení vůči tomu opačnému a že naopak jako dobrým altruista je ten, který drží pohromadě jako s kamarády z SS a prostě likviduje ty ostatní nebo něco takového, jo, tak to tam nepochybně asi taky. Mě napadlo při těch kastrálních kasetech, že to by byla dobrá metoda na screening mladých sadistů. Jo? Škoda, všichni si za to a jeden tam. No jo, já si myslím, že jo. Ale jako já bych se bál toto věci. Ono je hlavně otázka, co s tím mám o tom dělat. No. Ne, tak jako, no, tam je samozřejmě další věc, že jakmile to ten člověk jako musí dělat, tak jakmile to začne dělat, začne vůči tomu jakoby otupí, že jo. Ty pokusy, které jsme dělali s těma salatama, mimo jiný ukázali, že ty lidi, kteří jsou jako denodenně s těma prasatama, třebatelé, je řada i dostvo tupělí. To znamená, mají malý rozdíly mezi tou jako nejpozitivnějším, nejnegativnějším hodnocením. Celkově hodnotě, že ty emoce jsou jakoby nějaký docela nízký a tak v porovnání. Takže tam samozřejmě pak jsou další věci s tou zkušeností. No, na veterině je krásná práce u studentů veteriny z Británie, kde dělali nějaký tyhle testy tý emocionální empatie jako v prvním ročníku a v pátém ročníku, jako u všech to šlo dolů, že? A víc teda u mužů než u žen, ale u všech to šlo dolů, jako ta empatie vůči. To je zajímavá otázka, do jaké míry jako empatie vůči zvířatům koreluje s empatií vůči člověku. Co já vím, tak je na to jedna snad pořádná práce, která ukazuje, že to koreluje asi 0,18 nebo něco takového. A ve skutečnosti jako mnohem větší roli hraje ta konkrétní zkušenost, jo? Že například empatii vůči lidem obecně v tomto testu, samozřejmě jsou to zase nějaký dotazníkový testy, takže věřte tomu do míry, do kterých chcete, ale je skutečně velmi ovlivněná tím, zda ten člověk má vychovává v současné době malé dítě, ať už matka nebo otec. Zatímco ta empatie vůči zvířatům je taky docela ovlivněná tím, zda ten člověk má doma chová nějakého jaký zvířecího miláčka, nebo případně měl toho zvířecího miláčka dlouho, když byl malý dítě. Jo. Takže je vidět, že tyhle ty empatie jako někde spolu můžou souviset, ale můžou se nějakým způsobem jakoby rozjíždět. Že jo. Navíc tam jsou dvě složky té empatie, že jo, to ty psychologové, to, nebo tak, co jsem nějaký ty práce rozlišil, jakoby tu
Kognitivní empatie, to znamená, že poznáte, co to zvíře má za emoci, a ta druhá, jakoby ta emotivní, to znamená, že zároveň skutečně taky sám cítíte. Protože vy můžete být velmi dobrý ve odhadování těch emocí, ale být třeba zvrácený, obráceně, nebo to s váma prostě jako nic nedělá. No. Mhm. Který gen? No, jestli dá třeba udělat geneticky modifikovaná kráva, která bude odolná vůči stresu. No, to asi nebude jednoduchý, pokud jako neuděláte nějaký pořádný knockout, to znamená, nevykopnete něco zásadního, to bude prostě potom kráva, která ale velmi brzo někde vykrvácí nebo něco takového, protože to bude kráva, která nebude moc cítit. To asi to teda ani dlouho nepřežije nebo tak, jo. Ale především, no, jako říkám, někde můžete, ani asi by nešlo ani vyřadit tohle, jo? Možná by šlo vyřadit, u myší se, co, já o tom moc nevím, ale nějaký ty knockout myši dělají pak jako velikánský efekty a většinou tím, že toho strašně moc bořej, že jo. A protože ten gen ovlivňuje spousta věcí dalších, tak pak něco někde odříznou. Ale jinak tohle, jak říká, tady vidíte, co všecko to dělá, to ovlivňuje ohromné množství genů, že jo. A pak samozřejmě i ta individuální zkušenost prenatální, postnatální a tak dále, jo. Čili to asi takhle jednoduchý není. Ale samozřejmě jako obecně hospodářské zvířat se uvažuje a už se dělají jakoby selekce na specifický typy chování, aby toho jako bylo míň. A konkrétně třeba jakoby na tu takzvanou fearfulness, jakoby to zná ustrašenost, tak tam je možný na to nějakým způsobem selektovat a snižovat to, ale zatím se to nějakým způsobem plošně neuplatňuje, protože je to taky trošku jako eticky pochybný, k čemu by to vedlo. A často taky jsou tam genetické korelace s něčím dalším. Či vy selektujete na jedno a něco špatného vám to dělá někde jinde. Čili víc se dělají věci, které selektují specificky na nějakou věc, třeba slepice, když jsou chovaný jakoby nosnice ve skupinách, což je vlastně pro ně lepší, když můžou běhat ve skupinách, tak mají velký sklon si začít vyklovávat peří, což často vede ke kanibalismu a tak dále. To je samozřejmě nějakým způsobem daným tím prostředím, ale vyskytuje se to no, obecně a jsou teďka už prostě jako selekční programy, které sklon k tomuhle mají nižší. Čili kromě toho, že se hledá jakoby příčiny v tom prostředí, tak se hledá i ta genetické jakoby vlohy k tomu, aby to dělali víc nebo méně. Čili po těch jednotlivých chováních můžete jít, tam jsou klasické pokusy třeba s mateřským chováním u myší, kde velmi rychle můžete vyselektovat myši, který staví obrovský hnízdo nebo který nestaví vůbec nic a tak. Tak na takovýhle jako jednotlivý chování, který vlastně nepotřebujete, nechcete, se dá do určitý míry selektovat, ale na takový jakoby úplně jako obecný rysy ne, což je samozřejmě slabina celý jakoby tý mojí teorie, je otázka, jestli někde je nějaký gen jako pro to pociťovat negativní emoce, no ale když tam nějaký tlak dáte, tak se to může nějak poskládat, že se to někam posune možná. Já jsem měl dotaz přece jenom na ty lidi, kteří žijou jako v těch duhožďáhlech, prostě jak dělají tyhle věci. Tak, no i nám teda nežijou, jo? Jestli jako oni hrozí vyhoření nějak reálně, jako jsem do vyhoření, nebo spíš ne, se to týká opravdu jenom profesí, který jako takhle podobně jako zacházejí s lidma, nebo skoro podobně, tak nevím, jak astrovali všichni, ale... No, já o tom nevím. Je pravda, že to teda byla zejména věc za komunismu, tam to byla ta zkušenost, že tam byla ohromná fluktuace těch lidí, jo. Ale tam to prostředí bylo velmi problematický často i z toho důvodu, že to prostě jako bylo mizerně placený a byly ty zvířata hrozně zanedbávaný často a tak, jo. Zatímco dneska přeci jenom jakoby ty zvířata tam všelijakým způsobem strádají, ale málo kdy tam strádá jako z takový jako veliký nedbalosti konkrétní, že tomu člověku je to prostě úplně putna. Takže v tomhle smyslu je ta situace možná jiná, taky tam jsou dneska jiný sociální vrstvy, že z velké části Ukrajinci, pro který je to prostě třeba dost pohádkový plat, který tam dostává, byť si je malej, tak se toho prostě drží zuby nechty, byť si třeba mají prostě jako mnohem nižší nároky a tak. Takže nemám ten dojem, že by, a máte lidi v tom prasečáku, jsme tam měli lidi, kteří to dělají 40 let a tak a nevypadali nějak úplně vyhořele. Já taky nevím teda, jak to s tím syndromem vyhoření je, protože znám lidi z těchto oblastí, kteří to dějí, že jako to není jako by nutná věc, která musí dojít, že to záleží na tom a tak dále. To není, no, jako tam je právě poslední fáze, jako že se zničí kompletně emoční život, jako ta třetí nejhorší fáze, jako v rodině a všude, že jako naprosto jsou neschopni jakkoliv emočně vnímat. Tak tady si myslím, že opravdu platí to, co jsme trošku načali jakoby v těch korelacích s tou emocí, že když ten člověk jaksi oploští ty své emoce vůči těm zvířatům, tak to neznamená, že je musí oploštit jakoby jinde nutně. No. A navíc ono je asi něco jiného, možná jenom tady ještě možná něco jiného, co já vím a nevím toho moc, ale o tom syndromu vyhoření, tak tady naopak, když člověk do těch emocí jako hodně investuje,
To je začátek právě. To je no jasně, ale to tady asi nikdy vlastně jako není. Jo? To je spíš opravdu jako ten problém toho, když přijdete zrovna, tak prostě jako já nevím, někdo přijde do dětského domova a tam prostě se ty děti tlučou a tak a on prostě nějaký tak si tomu na to přivykne a už mu to třeba tolik. A tam třeba asi, co já vím, ten syndrom toho vyhoření nehrozí tolik, nebo není to. Já ho znám definovaný z toho, kde jsou to lidi, kteří naopak snaží pomoct, jako aktivně do toho pozitivně se snaží něco vkládat, aspoň ze začátku. To je právě, což tady asi většinou opravdu jako není, ty lidi prostě tam jdou a začnou dělat tu práci. A typický průběh je, že člověk snaží jako emocionálně vkládat do toho, nevím, jak u těch výžad, ale práce s lidma. Načiž jako jednak je to stresující, protože opravdu se jako zpětně vazby jednočka, jako to je typický lidi. Ale druhá, jako mu všichni starší a můžu vysvětlit, jak dělá všechno špatně a házejí mu klacky pod nohy a šikanují za to, že se no, angažuje. Jasně, no. Jako to ještě urychle, ti, kteří jako už se tím prošli. No a tohle si myslím, že opravdu ve většině případů nebude situace. Tam je nějaký standard, jak se to dělá a komu se to jako by opravdu ekluje nebo prostě příčí, tak ten tam asi dělat nepůjde nebo rychle odejde a ostatní lidi si na to rychle zvyknou. A ono to samozřejmě zas má svoje pozitivní stránky. Minimálně nějaký efektivnosti, se kterou to může člověk províst, že prostě ty počty a ten růst a ta produkce do nahoru tak, ale v řadě případů skutečně i to, že tam jsou zase pozitivní stránky. Jo? V řadě případů ty chovů ty zvířata prožívají taky něco pozitivního. Jsou dobře nakrmený, ležejí tam, vypadají prostě jen tak si přežvikou a tak, to je určitě jako dobrá stránka té věci. A v řadě případů si dokonce. Jo, takže to může být různý, jak to ten člověk jako vezme, ale nemyslím. No. Hovka. Jenom ještě jsem chtěl tý představit jenom pro pozitivní emoce nebo pozitivní užívání. Mně to přijde být jako celý nějak úplně jako špatně. Nejen kvůli pleiotropy, ale prostě to, že podle mě ty třeba hodně pozitivní emoce můžou být jedině jako vyrovnávány někdy hodně negativní, asi byste. A že je jako možný, když tak selektovat to, že tam může zůstat takovýhle dosah, anebo pak právě na něco jako otupělost, jo? Že budou málo pozitivní emoce a zároveň vyrovnávány jako málo negativní. No? Ale že by se to jako celý hnulo na jednu stranu, to mě přijde být jako těžko uvěřit. No. To nevím, já teda bych řekl jenom, že co já vím, tak prostě, když se podíváte jakoby na že jo, nevím toho moc o té otázce jako lidské osobnosti, že něco takového, ale tam máte jakoby stálý rozdíly mezi lidma, který tuším, že nějakým způsobem jako trošku dědičný jsou a to by nemusel být jakoby takový zásadní rozdíl, jo. Že opravdu máte jedince zcela jistě mezi lidma a jsem přesvědčený, že mezi těma zvířatama, který obecně od začátku do konce ten život jakoby prožívají pozitivně a který ho prožívají negativně, že jo. A dokonce jsou takový, co já vím, studie, jak moc to pak funguje v nějakých jako párech a tak, když právě tohle celkový vyladění je takový či onaký. Takže a je otázka, určitě jsou to věci, které jsou relativně stálý, opakovatelný přes život. Můžete říct, že je to možná daný jenom nějakým raným vlivem nebo něčím takovým, ale myslím si, že tam nějaká složka genetická může být, čili nemyslím si, že by tak nutně muselo být. A dovedu si představit, že tyhle rozdíly můžou být i mezi druhama. Určitě jsou jakoby v průběhu třeba reprodukčního cyklu, že ty zvířata jsou jinak vyladěný, jako z hlediska pohody, agresivity a takové věci. Čili nemyslím si, že tam nemůže být, jako že by tam nutně a priori musela být nějaká, když tady vezmu, tak se mi to sesype někde jinde. To si myslím, že tam jakoby základ nějaký variability bude možná i s nějakým genetickým podkladem. No. Ano, to máte pravdu. Já jako jsem tady nezmínil jednu vlastně jakoby důležitý rozlišení, že emocema se většinou rozumí teda nějaký krátkodobý stav, že jo, toho, to znamená nějaký takovýhle reakce. Jsou lidi, kteří říkají, že třeba u některých zvířat tam vůbec ta prožitková složka nemusí být a furt to máme jmenovat emocema, protože všechny ostatní tam jsou třeba, jo, to je jiná věc. Ale pak jsou jakoby nálady, se obvykle rozlišují, což je dlouhodobější věc, která většinou není jako reakcí moc na nějaký konkrétní podněty, ale oni ty věci spolu souvisejí, evidentně je tam nějaký víceméně jakoby plynulý přechod, ale tohle rozlišení jakoby je důležitý, že jo. A je fakt, že pro by se dalo o tom diskutovat, v jakých situacích je důležitá momentální emoce toho psa, když prostě přijde a v jakých situacích je důležitá spíš jakoby ta celková nálada toho psa, že jo. Jako jak říkám, tohle je opravdu jako nějaká spekulace, která mě ale přijde, že jako stojí za úvahu a možná i za nějakou. Co máme jakoby stálejší a říkáš, že budou temperament. A minimálně o tom víme,
když je jedna z těch nejsilnějších složek dědičnosti v osobnosti. Pak bude důležitý to rozlišení právě asi mezi tím temperamentem a těma emocema, protože jako těžko si dokážu představit, že by se začal jako vyrábět člověk, který bude jako pořád všechno jako pozitivně prožívat. Ale to je přesně, ne, tak přesně tak to je. Lidi, kteří mají jako sklon tomu prožívat věci, spíše depresivně a takový ty nadšence neustále. Jako třeba, kdyby se to ukázalo na tom, co jsem tady ukázoval s těma špačkama, že jo. Jsem přesvědčen, že kdybyste je protáhl tím životem a dával jim prostě bez nějakého dalšího, jakoby tohle a dával jim ty neutrální podněty, takže budou jako určitě jedinci, kteří budou trvale jako to hodnotit negativně, zatím nepůjdou a tak, a jedinci, kteří půjdou, že jo. Ale na tom se dost dělá i v behaviorální ekologii, jo. Nějakým způsobem to souvisí možná i s tím jakoby risk prone a risk averse, jako těma strategiema, že jo, víc riskovat a méně riskovat a tak. A ty jsou stálí, čili myslím si, že, jak říká Honza, že jakási stálá dispozice může jako měnit tu pravděpodobnost, že budu reagovat tak nebo tak, jo. Že tam tenhle vztah může být, jak je kvantitativně silný v daném případě, to samozřejmě může být tak malý, že to někde to může být relativně. Jenom, že mě napadlo, že vlastně ta variabilita uvnitř druhu, variabilita těch možných emocí, variabilita toho temperamentu, by vlastně mohla ovlivňovat úspěšnost toho druhu jako celku, protože čím víc možných odpovědí, tak tím spíš je schopný se přizpůsobit. Když ten druh bude právě jako to plemeno psí, odpovídat pořád stejně nebo vlastně. Tak na to by možná třeba lepší odpověď Alice Exnerová, nebo ta, která se zabývá trošku těma třeba na síkorách, na konědrách se hodně dělá ten jakoby temperament právě v tom jako šajbou, to znamená některý, který aktivně jdou na nějakých, prostě aktivně řeší situace a takovýhle věci, jiný se držejí zpátky, ale zase třeba v některých situacích se lepší učej, protože tam to ten prostě jako nahrubo zkouší a tak. Čili co já vím, tak se o tom jakoby teoretizuje, čím to může být, buď to tím, že je to, o tom by asi Jarda Flegr něco víc řekl. Že je to buď to provázaný s nějakýma dalšíma věcma, a proto se tam ta variabilita drží, nebo jsou ty teorie o tom, že je to jakoby ta cyklická selekce, že za určitých situací je lepší tenhle, třeba nízká hustota za vysoká věci a to tam nějakým způsobem drží a celá jim tak jsou z teorie, že tohle samo o sobě nestačilo, jak říkal Dan Frinta, tak to já opravdu nejsem schopný odpovědět, ale nepochybně empirie říká a asi i ty teoretické odhady ukazují, že je to možné. Nejen, že to ve skutečnosti je, ale dokonce teorie potvrzuje, že je to možné, že tam nějaká variabilita v tomhle smyslu existuje, no, to je populace. Tak, protože někteří významní jedinci mi silně naznačí, že jsme se měli přesunout do hospody, tak si to pro poslední otázku krátko. Mluvil jsi tady o nakažlivosti emocí, ale jako nejčastější příklad, a krásně rezonovalo, to bylo vzývání. Tak to, co je na tom nejpodivnější, je, že to je nejprozkoumanější případ, ale my nejméně víme o té jeho vlučnosti. Jo? Já chci slyšet, jestli teda nic. No, protože nejvíc je to udělání u lidí, já tu lidskou literaturu konkrétně nazývání jako nemám sečtenou, že jo, a jak říkám, u těch, co já vím, u těch primátů a u těch psů se to dělá právě proto, že se ví, že se dělají vlastně ty pokusy, které se zakládají na jediné věci, víme, že u lidí je to nakažlivý, tak to zkusíme někde jinde. Ale k čemu to slouží? Ale já jsem myslel, že ty psychologové trošku něco našli, nebo evoluční psychologové nenašli. S chrápáním je to taky těžký, to taky nikdo neví, k čemu to je. Jo? Jo.